Jeden nový obchvat budují, druhý už hotový, ale museli kvůli tomu uzavřít. Taková je teď situace na Šumpersku, kde musí motoristé počítat s dopravními komplikacemi a objížďkami. Z důvodu napojování nového obchvatu Bludova na starou silnici první třídy číslo 44 bude do prosince úplně uzavřen obchvat Postřelmova, a to včetně ulice Žerotínova. Obchvat Bludova realizuje ředitelství silnic a dálnic. Do centra sousedního Postřelmova se teď kvůli tomu musela načas vrátit frekventovaná doprava. Tak to všechno vlastně jede tady přes obec. No. Kritické situace jsou, je to z rána, pak tu odpoledne, když se vrací z práce. Ráno máme trošku ošefovaný, že máme tam pracovníka u přechodu, kde chodí děti do školy, aby to tam pohlídal mezi tou 7. a 8. Občas přijedou i městská policie, kterou máme. Stavba se aktuálně nachází zhruba ve své polovině. Jsou založena všechna násypová tělesa a probíhá jejich výstavba. Práce probíhají také na všech 21 mostních objektech. Hlavní pracovní úsilí je nyní upnuto na mimoúrovňové křížení Postřelmov. Jehož výstavba je předmětem nynější uzavírky obchvatu Postřelmova. Obousměrný zákaz vjezdu nahradí objízdné trasy. Do Šumperka bude možné dojet přes Sutkov a Dolní Studenky. Na Zábřeh řidiči projedou přes Chromeč. Objížďky budou vyznačeny dopravním značením oranžové barvy. Spojení silnic první třídy číslo 44 je důležitým milníkem 2miliardové stavby Bludovského obchvatu. Můžete jet, buď si vyberete přes Sutkov, pozor, v Sutkově je most na semafory, anebo doleva přes Chromeč na Bludov. Tam není nic, tam vlastně můžete jet napřímo. Uzavírka obchvatu Postřelmova a s tím spojené objížďky tedy potrvají až do závěru roku 2022. Budují se zde připojovací jízdní pruhy a současně napojení hlavní trasy, tak aby ještě v prosinci mohl být spuštěn provoz na tyto nově vybudované rampy mimo úrovňového křížení, včetně okružních křižovatek Bludov a Postřelmov. Obchvat Bludova výrazně usnadní dopravu ve směru na Jeseníky. Hotov má být v roce 2024. V budoucnu se má dočkat stejného řešení i město Šumperk. Milan Brauner, televize Morava.